Guys, can you buy smoke? City. What do you mean smoke city, bro? It's useless. We smoke top con and we can fight jungle. Bro, talk to me. Bro, no, I not call. You not call? You wanna go away? You wanna go away? Yeah, okay. I can give smoke top con and I can flash lamp. Alright, do it. Guys, and I'm flashing lamp now. First NHP, 10 HP, first. City two. Two city. Window. One more city. Last. Jo. Minus na. Pěkně. Jsi tam sám. Já to stavu za váma. A oni už to jdou. Tak tam jdem asi jako. Ale já to vezmu při short. Ty jsi odvážný. Vezmu. It's short. Minus short, Marve. Pěkně, 2v2 a minus. Jsi s tím randomem. Kitchen, vypáčený speed. Oba dva z kitchny. Jo. Nice, ty Já mu veril. Když se jdou tři dětci, vole, tak to prostě ožiješ, víš co. City. Mám tady. Out city, push it. Dead? Asi plantos. One jungle? Sorry, bro. Kamu kde jako? Na CT zas? Za ticketem, ne? Či? Ne, já by byl na tom, na... I'm low HP, guys. Na tanku vybuštěnej. Jeden je v ticket. Left side con, half HP. Schody, Marve. Může ti víc zespo... Jde ti do siteu, CT. Two on site. Kurro. Levokně, a kon. Já se kouknu rovno. Počkej, moli. Jo, tak jo, čekám, mám tu moli. Smokli. Smokli rampu. Mám tu stále smok. Už to budu píkovat asi. Je to čistý, tady asi je podbaráč. To je minus. Možná pod baráčkem, no. Default má čistý. Se teď koukám. Pod barákem čistý. Už jsem CT spolu, máš nějaký flash? Nemám. Koukám tady doleva. Já jsem barák. Já ho neviděl. Maybe stack, guys. Yep. Vypoko. Marve, já jsem stáhl od na mě čumě. Pojde, jo. Já už taky stahu. To stejně smrdí, že tady tam bude víc na to má. Window peeking. Right side window. Co vy gatej? Nice. You know where it's last? Kitchen. Tea house, car. Car. Vůbec jsem ho neviděl už. Za benchem naposled spatřen, Marve. Nice. Já vezmem tu rampu, chceš to? Pust tebou, můžu ti hodit lampu, jestli to chceš agresivně, nechceš agro? Ne. Nebo no, jo. Budem si věřit. Na ego, já jsem hned za tebou. Barák, já ti koukám barák, odkryj si teď. Tak jsem koukil barák. Mám more jungle. On is city, guys. He's dead. Jo, dobrá. Koukám ti do konu. One just crossed. Connected. Ič. Mám 10. I'm actually going with you, Palace man. Musíte to jít a to nějak asi nevím, no. One was left side jungle. Zapalím schody aspoň. Musím položit. Položíš? Polož to. Je napravo nebo nalevo? Napravo. Nice. Běžím rampu, jo? Jo, to nemusíš, je to na default položený. No, ale on o mě ví a já mám 10 HP, víš? Tak já o něm nevím, ale. Já taky ne.
Je to na default položený, jo? Nevadí. Nice. Kamu, proč já mám furt ty spawny na instant window jako? To prostě musíš hodit, hele, hoď to a já ti dám, dostaneš smoke zdarma, dostaneš smoke zdarma. Tak za ně párek od Marva. Ano, za vaše perfektní služby na midovém. Ale mám ten smoke teďko na ten... Neboj, už ti tady dohazuju. Ok guys, let's easy. A zas mám bombu. Pojď, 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 tahy to. Easy guys. Double molotov. Hladový, jste hladový. Koukám ti doprava. On mě jumpspotnul mě. Pojďte přes háčko, máte smoke? Mám, jo. Co chceš hodit? Hele, hoď mu topcon, ať může jít skrz smoke. Jo, jo. Wait bro, ale smoke topcon, wait, you push through smoke, ok? On wait, to wait. Pušlu. Nevadí. Kurbaráče, beru ti CT, beru ti CT, jo? Na CT si tě molotovu pod... Molotovu CT. Rip, špatný molotov. Ok. Legendy. Je Shadow. Kámo. Kurva. Já to tam netrefil. Ale dáda, to je dádo okolo. Škoda. Co tam zapálili oba dva jak na olympiádě. Koukám ti kon, nevidím. Ale i tak je to dobrý. Je možná van vejkonu, jo? Koukám tam. Smokou short? A ty ten smok na tom shortu. Maybe. Je tam nějaký jedinej smok? Mikrofoneček ti tam trošku vybruje. Jo? Ale už to vybruje. Tak jen flashcon, purple? Minus na Ačku. Ser. Nice guys. Skutečně. Nice. Teď potýkám s problémem a mám mluvit na ní ještě na vás. Normálně, jste na mý moc. Nice, pěkně ještě jeden, nice. Ještě kon. Kon one. Ters, no. He's under, Shadow. Má málo. Tetris, guys, slow. No, ty jsou úplně vypečený, kámo. Dobrá práce. Dobrý. Hele, je úplně easy zabít toho typka, crossujícího, actually. Actually. Hey bro, can you boost me ramp? You know how to boost ramp? Purple. Can you give me ramp? Yellow, can you boost ramp, please? Yeah. Look at this, purple. Flash and kill, watch out. Wait. Oh, he's not crossing now, what the fuck? I'm watching stairs. He's stairs peeking. Unlucky bro. Ninja. Já nevím dádo, já tam nechci jít vůbec. Já ti flashnu lampu. Hodně smoke ještě. Já nevím hele, já mám málo. Já píknu fire. Fakt jo. Jo. Tak jo, zkus to. Co to je nic jako? Tyba schody nechce jako píkovat no. Mám nic se už taky pohnout nebo jak? Já nevím, hele, molotov do Shadow a jsme... Plešuju tak nějak do píky. Vyběh ten Shadow. Close one, close ramp. Jo, tak jsem dostal zase do smoku od rada. Stairs, guys. Two stairs. One next to one on. Kao. Dobrý, tak já tam jdu, že Marian utíká a on se tam vrátí, no. Tak. Ne, ten byl hladovej Marian, no. Má 20, kámo, ten je confident, guys. Probably be. Gobi yellow, Gobi. Nice. Romčo, dneska, dneska je ten den, kdy zlomíš 30 tiketovou šňůru. Běž kámo, normálně, běž a dej to kam. Ty jsi neviděl, co jsem udělal. Já jsem viděl, že jsi kam šel do toho smoke, neboj se, já jsem ne, viděl. Ne, ty jsi viděl, co jsem udělal předtím ještě. Gobi yellow, Gobi. It's B. Brýle. Kam jsem střílel? Koko dalo, co se stalo? Ne. Vím, že jsi dostal akorát rachejtlý, vole, no, ne. Já mám tady problémy s tačítkama na klávesnici, ale mega boss. Beast clear. I think they waiting behind the smoke. Tura. Hey, they stack on rampant bomb. Ale půjdu. Ale co je? Tam dva lidi to koukají a mě vyběhne peklo prostě. Já jsem to teda nekoukal, jestli šlo o mě, tak...
Strašně bych dal někomu teďka třeba do nosu zádama zablokovanýma. We not throwing guys, yes? We not throwing, yes? Are you throwing? Kde ho máš? Tam jdu. Roman ho udolal. Kobe! Mám, pojď, hlavně, že ho dal, to nevadí. I flash for you, purple. Tam ještě jdem. Flashing. Dead ramp. Nice. One more dead ramp. One more. Yeah, I'm watching. He's out, bro. Nice. Dohraje ten konektor, jsem tady, mám full shock, kámo. Who's playing konektor, guys? No one. One more ramp. A jeden si dá. Že co? Marve, pojď na mi. Chvilohnu ti, tam vypo nahoře. Pojď. Dám ti flash, úplně brutální ti dám. Jo, házej, jo. Měl full shock. Měl totální full shock. Pod, under window tu. Minus, under window. Could be top mid, one top mid, yeah, he playing down a smoke. Kde flash for mid? Tam oba na tu midu. Ty to můžeš píknout klidně. Nice, oh. Launch me. Vítej. Last guy up. Kde ti píknou mid, Marve? A vupa. Nice. Prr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 
Yeah. Tor 3B. I'm smoking ramp, bro. One close to B. You smoke con or you smoke con? No, it's me, I smoke. Okay. Tak teď jsem mě odblokovali záda, ti říkám. Teď jsem mě odblokovali záda. Jo, takhle mě huklo, jak svině. Kámen si říct. Yeah, he's on default. Nemo díru, Marve. Já ti jdu pomoct, Marve, dobře. He's out, two out. Good flash, bro. Connector. Last connector. Bomb diff. Kámo, ty smoky, už jsem to chtěl pikovat. 30 years old. Young boy. Jo? Až já nemyslím už. Yes! One scope and AVP palace, guys. AVP palace. To je ono. Bčko je čistý, je to Ačko. Jo, dobrý. Jeden B ti jde. Má bombu. What? Flashing. Jungle? Flashing? No, drž ti bych ti dal. Romčo, chceš vidět takovou parádu? Flashing otoce. A je to hajz. Flashing behind you, bro. Furt je na paláci. Na balkoně někde. Dva. Nice. Ještě jeden by tady měl být, protože nepikoval sweepem, ne? No, on by. Jdu koukat záda. Nebě, jo. Kamu, zdál jsi mi to nebo běžel pod oknem? You can leave B, bro. I have B. Ačko. Bro, you hiding? Ah, we safe, bro. Okay. This is like smoking ramp. A house. Too many ramp. A house one. One more was ramp, he may be fallback. Yeah, he fallback. Borci, není broken window, jo, takže to. Nice, Marve. Kdybych měl zdravý záda, tak vole, už jsem odešel od kompu normálně. Můžete to líbnout, Táška, už je palác. Jsem late. He's waiting up. Ty máme Marva, ty vole, to je klatchmeister. Víš, co se říká, pro server fake, vole. Přesně nak. Why are we still here? Just to suffer. Mm, I'm
Connector last, guys. Connector last. Romče, jdem dostat. Ne, boys. Já to smokuju, flashu. Ty vole, já jsem mu tam hodil one way smoke, kámo. Davčo, okno není rozbitý, takže máme klídek. Já ti může jít z jungle, no. Nemůže, není rozbitý okno. No jako může jít z jungle, myslím, ne skonu, víš. Jo takhle. Píkneme spolu. Jungle. Počkej, tak 3, 2, 1, pojď. Schody do kliče. Na schodech. Nevidím ho. Jau. Kamo, my si... Uj. Ne! Dobrý to dáš, já jsem tě nechal vyniknout. Ty vole, ty tím mal, nemám bez tu nic. No na to mrdej, máš díky. Good job, bro. Come on. Já pozvám. Jdu s tebou. Počkej. He's jungle. Dáme si jedno ečko. Nechci nic říkat, ale tenhle ten kluk je takový jako, že bych mu dal kopačku jen tak. Romy, pojď mě vysadit pod kino. Já mu tam dám zdigouku, takovou šošovicu. Ty vole, bacha, mina. Mám ospelis. Ale do p***y. Mám ospelis, guys, on ospelis. Je skutečně zahranej mid. Pelis and ramp, guys. Pelis and mid. Kámo, jdi do p***y! I think they fall him back from A, honestly. Yeah, same. Yeah, flashing on B. No, řekli jsme 16-14. Lele, že bys ještě tam vyčaroval něco, Maro. Já bych prostě přišel a ťuk, jako. Byl barák, jo? Bro, I'm playing K, I'm flashing mid, someone go con. You go con yellow. Mám telefon, nemůžu. Počkej, flashuju ten mid. I'm flashing mid. I don't go something up to you. Can I flash mid? Left side. B op. Mid one. Deploying smoke. Flashbang out. B. Nice. Rotate yellow maybe. Nice. I'm jumping CT. I'm low HP. I'm low HP. Okay, not... Sorry man. Hele, asi nejdu, asi stojí ho chlapi. No, si mi... No, guys, stay. Info, yellow? 2 mid. Nice. Okay, last 2 mid, yes? 1. Já nevím. Konin, and under window. Nevím, ona přijde domů, nevím, za chvíli. Let's go! Hoši, jako za ten ulomí, to byla malé chyba, jo. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň tam plácnout like, odběr a zvoneček, moc děkuju.